chance they came on devil's game, and gosh, they paid the price. Paid the price. OK, čest lidi, moje jméno Jira a dneska vás vítám u úplně prvního let's playe na hru Cuphead. Takže, dámy a pánové, můžete mě prosím zabít hned, protože u takový rage hry asi pravděpodobně rage víc než u Sense Fightu, a to už je kurva co říct, protože Sense Fight patří mezi mé nejhorší zkušenosti, co se týče rage. To jste, pravděpodobně jste to viděli na mém kanále, pokud, nebo na hlavním kanále FNAF Brothers jste to pravděpodobně viděli všichni. Ale kdo ne, tak si to běžte checknout. A ti, kteří mě znají osobně, nebo takhle ví, že já jsem docela šílenej, co se týče jakoby rageování. Takže tohle pro vás bude pravděpodobně hodně velká pastva pro oči. Samozřejmě nejsem tak úplně neskušený v téhle hře, protože Cupheada už jsem trošičku hrál. Za kamerou, tady vidíte, že mám 44%. Ale my začneme pěkně od začátku, protože nejsem přece jenom mrtka. Takže si to dám pěkně od začátku, pane bože, zabijte mě hned, prosím. Takže si to pěkně odstartujeme znovu telem příběhu. Hashtag Cupheadův příběh. Tak jo. Kdysi v dávno v magické zemi, zvané Inkwell Isle, byli dva bratři, jménem Cuphead a Magman. Žili žili pod dohledem pana Konvičky, prostě starého a moudrého pana Konvičky. Jednoho dne oba dva chlapci chtěli prostě se vyšli na cestu a zašli a navzdory mnoha Konvičkovým varováním skončili na špatné straně ostrovu a vešli do Ďáblova kasína. Uvnitř Cuphead s Magmanem vyhrávali. How dang! Řekl král Kostka, manažér kasína. Tihle dva feláci nemůžou prohrát. No takhle. Pěkný hoši, zasmál se příchozí. I oba dva bratři vyjekli. Když zjistili, že ke stolu přišel samotný ďábel, go satane go! A tak co takhle, kdybychom zvýšili sásky, řekl ďábel. Dáme si jeden hod. A když vyhrajete, kasino je vaše a všechen lud v něm, řekl ďábel. Ale pokud prohrajete, dáte mi své duše. Cuphead, omráčený snadným ziskem, sebral kostky a hodil je. Pane bože, Cuphead, ne! Zařval Magmet na jeho, který si uvědomil nebezpečí, ale bylo pozdě. Jedničky! Zasmál se ďábel. Prohráli jste. Bratři, se strašně vyděsili. Teď, o vašich duších. Oba dva bratři padli, prosili o jejich životy. Musí být nějaký způsob, jak ti zaplatit, prosí Magman. Ano, prosím, pane, přidal se Cuphead. Možná tu řešení je, řekl ďábel a ukázal. Mám tady list s těma, kteří prostě mi něco dluží. Seberte pro mě jejich duše a já vám to odpustím. A teď vypadněte, řekl ďábel a vykopl oba dva bratry z kasína. Máte čas do zítřejší půlnoci, abyste mi sebrali všechny ty duše. Jinak si vezmu ty vaše. Cuphead a Magman byli strašně vyděšení a utekli domů také nejrychleji, jak mohli. Pojď, Magmane, křikl Cuphead. Musíme najít starého pana Konvičku. Bude vědět, co dělat. Asi bych měl začít dobovat Cupheada nebo Magmana. Já nevím, jaké hlasy by ti dva měli mít.
Takže pravděpodobně tedy příběh znáte. Pokud sledujete Agraeluse, tak víte, že tahle hra je kurva extrémně náročná. A prostě, že i sám Agraelus, který dokončil Black Hole a samozřejmě hrál i Geometry Dash, takže asi tak. Tak víte, že tahle hra zrovna není pro povahy, které strašně rádi rageujou. Víte, co jsem chtěl říct. No, samozřejmě vypadá ta hra jednoduše, ale rozhodně není lehká, protože hej, třeba Sands Fight, to taky bylo zrovna docela, to taky nebyla zrovna prdela. Podívejte se, jak to dopadlo. Pravděpodobně vám tady někde vyskočí fotka, že vlastně výsledek toho Sands Fightu sice jsem vyhrál, ale za docela zajímavou cenu. OK. Počkat, co jste to udělali, do čeho jste se to vy dva chlapci namočili? Vím, že nechcete být loutky ďábla, ale když odmítnete, nemůžu si představit, co s vámi udělá. Musíte s ním chvíli hrát. Pozbírejte ty kontrakty. A budete muset být připraveni na nějaký špatný biznis. Nebudou vaši přátelé, kteří mu dluží, nebudou přátelští, až je budete konfrontovat. Opravdě, předpokládám, že se promění v ohromné bestie. Vemte si tohle. I to, vemte si váš, vemte si tenhle lektvar, takže nevyschnete. Dávám to nějaké boží schopnosti. Jo. Jasný. Chápu. Já tutoriál dělat nepotřebuju momentálně, takže já jsem kokot, no jasně. Já bych přestat chlastat lidičky. Ale což mě připomíná, mohl bych se napít tedy? By the way, mě tady lítají momentálně tabulky s FPS-kama, takže je docela možný, nebo vy to asi nevidíte, ale mě tady momentálně lítají FPS-ka. Jak na sračky, takže asi tak. Nebo vy to pravděpodobně asi poznáte. Elfelas, jo. Tenhle mi vlastně dá zlaťáky, takže asi tak. Velký začátek. A já si to jdu vyřídit z Forest Foolies, takže tohle bude prdel, dámy a pánové. Připravte se na lagy. A dámy a pánové, tohle bude ten nejvíc profesionální průchod na české scéně momentálně. Dám na první pokus tenhle posranej level, Cannon Runaway, okej. Nastavený to jinak mám. A do prdele. Okej, na tomhle Cannon Runu žádnej ryb. Ani hit, do píči, vole. A do prdele. Okej, bum bum bum. Bum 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 bum. Do píči. Okej. Já si tak nějak tenhle ten Rannengan si tak jak si takž pamatuju. Jakože, oh shit. Do píči. Uf, tohle byl hodně fousek. Wow, tak teď jsem si všiml, jak tam kolem mě prolítlo to semínko, ty vole. Hej lidi, tohle bylo, to bylo na, ten doskok, ty vole, to bylo na dílku mýho čuráka, vážně, fakt jako. Do píči! Yes, mám pery a mám zlaťák, takže dobrý, buďte. Do prdele! Do pí! Okej. Chill out. To já do prdele. Jestli mě rypnou, tak budu hodně nasranej. A víte proč? Okej. První ryb, okej. Ale byl jsem daleko, musíte uznat, protože já už tenhle Rannengan mám tak nějak projítej a tak zhruba vím jakože, co tady mám dělat. Řeknu vám popravdě, na to první jsem to dal až tak na stej pokus, takže takže tohle bude docela profesionální průchod. Mám už něco jako nahranýho, ale prostě tak asi. Okej. A mimochodem, řekl jsem, že nerypnu na žádným bossfa. Dobře. Sbírám jenom tyhle skurvisinský čuroviny. Hashtag mince. Neboli co to kurva. Do píče! Do prdele!
Tak. Tak, Run and Gun. Ty pičo, hej, to bylo těsný, jak... Hej, ty vole... TY VOLE! Dobře, dobře, dobře. Tohle nebylo zrovna nejhezčí plán, ale dobře, dobře, do piči, tohle posírám, jak... Tohle seru jak úkol z matematiky. OK, asi... Kurva! Pravděpodobně tady budu dost rageovat, dámy a pánové, takže si připravte. Kurva! Do piči, hej! Hej! Ty vole! To není možný. Jak může... Ty vole, já jsem řekl, že na tomhle Gun and Runu nebude... Já jsem řekl, že na tomhle Gun and Runu nebude žádnej ryba, podívejte se, jak to tady kurvím, ty vole. Jedno poznamená, že dost solidně. OK. Já si s tímhle let's playem nebudu dělat žádný servítky, prostě pojedu tak, jak si... Do... Tak, gute Nacht, mein Freunds. Neboli, nevím, neboli neumím mluvit německy, dámy a pánové. Tak, vezmu per jedno, protože to períčko se pak bude hodit docela. Tak, srazím ho na kolena a... Já si říkám, proč nechci skočit tady děvka. A ono proto... Jo, dobrý. Tady si počkám, ty svině. Tak, mám to. Tady to proběhnu, raději, protože... Dělej. Pojď ty. Ah. Tak. Tak, dobrý. A zatím všechny životy dobrý. Kurva! Topič! Já jsem takový kuk. Topiče! Pravděpodobně tady, dámy a pánové, budou takový rage, že... Kurva. To není fyzicky možný. Dámy a pánové, to není fyzicky možný, že někdo, kdo tuhle hru jakoby už hrál a ten Gun and Run dohrál, tak není kurva možný, že může být takovej idiot, jako jsem já. OK, OK. A mám dvě HPčka, to je dobrý. Tak, dobrý. Mám pery. Kurva. Tak, mám períčko. A tady toho bych si taky teoreticky mohl vzít. Kurva, to bylo těsný. To bylo na výuku. Měl čuráka, vážně. Ten doskok. Tečka. Tak, tohle bych měl a teď vyzabím tady tohle zmrďa. Protože můžu, ale nejsem mytěn samozřejmě. Tak, hop, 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 hop a pojď. Pojď! Tak, dobrý. Mám dva životy, to je zatím slušný. Ale já chci ten zasraný coin. Tak pojď. Hlavně dojď tam. Yes, dobrý, mám ten Run and Gun, dobrý. A dva životy, to je docela slušný. OK. Takže tohle byl první Run and Gun level, ten bych teda měl zvládnutý. Ale musím se vám teda, dámy a pánové, přiznat, že když se ten level poprvé udělal, páčko, to je dobrý docela, jenom ten jeden život mi teda chyběl, no, ale je to dobrý, takže, ty vole, já mám docela rýmečku, dámy a pánové, dneska. OK, a pravděpodobně si dáme ještě teda jeden boss fightík, nebo dva, dáme si, jo, takže most. Dobrý, a tohle je co za boss fight?
Rise on Oath. Teď jsem zapomněl, který je ten, ale pravděpodobně nic jednoduchýho, takže já jdu do prdele. A dost možná si půjdu... Ne, půjdu na Botanic Panic, půjdu na Botanic Panic. Botanic Panic je celkem jednoduchý boss fight, takže asi tak. Ten bych mohl zvládnout tak na první pokus, max druhej. Pokud to teda neposeru a my dobře víme, že to poseru, takže se připravte na extrémní řevy. Takže se připravte na extrémní řevy. Tak, dobrý. To bylo. Možná jsem si měl koupit tu zasranou shotgunu. Protože to mi nesvědčí, kurva. Dobře, teď si musím hlavně dávat pozor na ty skurvený slzy, protože... Možná bych měl taky brát ty períčkový slzy do pí... Yes! Dobrý, tohle by byla. OK, zmáčnu káčko a jdeme střílet tohohle zmrda. O, do prdele. Tak, dobrý, dobrý, tohle zmrdovinu budu mít, dobrý, za chvíli budeš mrtvej, a žádnej health drop určitě, vole. Tohle bude nejprofesionálnější průchod Botanic Panic na české scéně, dámy a pánové. Nula ripů, teda žádný health drop na celým tomhle zasraným, kurva, no, to snad, dobře. Dobře, teď vám možná přijde, že kopíruju Agrailusovy hlášky, ale YES! Je to pravda, dámy a pánové. Takže nejprofesionálnější průchod Botanic Panic na české scéně, dámy a pánové, nula ripů, perička všechny, tohle bude perfektní skóre, dámy a pánové, tohle bude perfektní skóre, bez tak. Tak určitě. Nice. Aha. Já jsem nepoužil ty perička. You're a fucking idiot. Nic jsem neřekl, ticho. OK, důležitý je, že jsem nedostal ani jeden hit a dal jsem to na první pokus. OK, to, že to nebylo Ačko, ale Bčko, ignorujte, OK? To ignorujme. Důležitý je, že jsem to dal na ten první pokus a to je všechno. Jasný. To je úplně všechno, co potřebujeme vědět. Tak jo. A pravděpodobně bych si mohl jít taky nakoupit, že jo? Takže... co bych si mohl... Tak jo. Tak jo, tak jo, tak jo. Co si půjdeme koupit, teda myslím si, že nejlepší by bylo pravděpodobně si koupit buď to Chasera, protože to je docela dobrý. Heart spread, smoke bombu, no, tu smoke bombu určitě koupím, protože ta je docela důležitá, a tu brokádu, takže to je zatím všechno, díky žlutej píte. Tady tahle postava mi docela připomíná žlutýho Píta, z Mafie jedničky, protože taky myslím, ten žlutý Pít... Ne, hovno! Harryho z Mafie dvojky jsem chtěl říct. Protože žlutý Pít neměl ruku a tenhle Henry neměl... Henry? You're a fucking idiot. Já jsem chtěl říct Harryho, kurva! No nic, ale protože Harry neměl prostě oko. Okej, proč zapíná... Já jsem kokot. Dobře, aha, zapnul jsem toto, nebo sekundárku si dám brokovnici a charm jakože smoke bombu, to je, smoke bomba je tady důležitá, protože třeba na tomhle boss fightu třeba mě by se osobně hodně hodila, no, dobře, zkus tenhle boss fight, do tohohle si až tak nevěřím, do těch dvou žab, protože upřímně ty dvě žáby, takhle, nedělala mi problém ta žába, jakože nedělala mi moc velký problém, tahle první, ty první dvě fáze mi nedělaly až takový problémek, protože jsem přece jenom dobrý hráč Cupheada samozřejmě, ale no, tady tahle první fáze mi nedělala takový problém. Nic jsem neřekl, ticho, jako bych kurva nic neřekl, dámy a pánové, pojď ty zmrdě. Nadělám z vás obou žabí stehna. Tak, pošlu vám tam nějaký... A pojď.
Ach, je to dobrý. Zase zpátky do prdele. Splňte mi všechno, co budu chtít. Dejte mi ty zasraný duše. Okej, teď zním trošičku jako chara, ale jako bych to nikdy neřekl. Okej. Tak, hop. A pojď. Dobrý. Tak, naštěstí ještě nemám tu ultimátku. Ha, mně se líbí, jak tam vždycky jakoby zajede do toho, pojďte. Ty vole, tak tohle bylo lofous. Jo, a tady je důležitý, že u toho, že jak je v téhle fázi, jako ten automat, když střílíte zasraný mince, tak do něj nemůžete šotit. Kurva, no to snad. No ale je to jelen, to je dobrý, je to jelen. Kurva, já jsem takový idiot. Kurva, vážně? Dobře. Do tohohle boss fightu si ještě, říkal jsem, že do tohohle boss fightu si ještě tak nevěřím. Do Botanic Panic jsem si ještě tak zhruba věřil, protože to bylo docela jednoduchý boss fight, ale pravda je, že že to bylo taky těžký docela. Tak, pojď. Možná se vám taky trochu zdá, že těma hláškama kopíruju Agrailuse, a to je pravda, protože jsem neoriginální piča, která nic neumí, že jo. Samozřejmě, do prdele! Zasraná moucha, ty vole. Tak jo, dost. Tak jo, dost, kurva. Tak, pojď, dej tam. A dělám z vás žabí stehínka, by kurvy zasraný. Pojďte, ne. Uf, shit, tohle bylo hodně vopous. Ne. Op, dobrý. Tak. Zalez zpátky, jo. Zalez mu tam, vole. A splňte mi všechny tři přání. Teda, sorry, vlastně vy nejste ten džin. Dopič. Aha, jo. Uf, to bylo false. A prosím, ne tygry. Yes! Tak jo. Jdeme skákat. Ty vole, já jsem taková piča. Ne, tygry, ne! Proč? Já jsem kokot! Kolik mi zbylo? Ale no! U těch tygrů se člověk musí hodně soustředit, protože ti jsou nejhorší, podle mě. Nebo ty tygří sračky, co tam na vás ta kurva posílají, nebo co tady na vás ty dvě kurvy posílají. To je prostě to nejhorší, co vás můžete tady potkat. Tak jo, pojď. Tak, budu muset vyjet do toho vyjebanýho souboje. S tím zasraným automatem. O, vlastně ta jejich automatová fáze, kdy oni se promění v ten automat, tak to je asi to nejhorší, jakoby co tady v tomhle boss fightu je. Ale tyhle dvě první fáze, ty mi nedělají až takovej větší problém, protože u těch většinou sice pravda dostal jsem teďka dvakrát hit, ale to je jedno. Okej, no pěkně, zajeď dovnitř, aspoň mu udělej ho šťastným, dobře, to taky vyznělo docela divně z kontextu, ale dobře. Ty pičo, já jsem takový pičus. Okej, aha. To si kurva děláš, no tak to je ještě dobrý, jo. Do prdele! Oh shit. Já jsem píčel, no to snad není můj. No tak teď hlavně neposrat. A pojď, u tohle se musím zusit. Pojď, dojď tam. Yes! Ha! Knockout si, píčo! Fajn, to by bylo. Nice, tyhle! Nice. OK, za períčka pravděpodobně dostanu tak Bčko, no. To bude Bčko, no, nebo Cčko. B minus, no, to je dobrý. Za B minus, tak za to nic nedám, že jo. OK, myslím si, že bych mohl teoreticky stihnout ještě toho pana Bambulu, nebo jak já jsem mu sakra říkal, pan Borůvka. Hashtag Taurink.
Nikdo nepochopíte, pokud neznáte Music, a.k.a. Taurin, na Wattpadu. Jsme tam docela kamarádi spolu ještě s Glitchem, s Candy a s Arou. A asi tak nějak. Takže asi tak. A já bych mohl teoreticky zkusit ještě tady tohle bose. Protože mám docela čas. Dneska bychom mohli stihnout 3 boss fighty na jednou. A docela to jede rychle, protože tyhle boss fighty už mám tak nějak projitý a naučený. Jenomže až se budou, ale v pozdější fázi hry to bude ještě horší. Tak, pojď. Pojď ty zmrde. Tak, dobrý, oh shit. Tak, pojď ty zmrde. Oh shit, no tak tohle bylo lofous, kurva. Ty pičo, já jsem pičas. Dobrý, musím vyskočit jen ty 3 pelíčka. Do piče! Dělej, pojď. OK, dobře, tohle vypadá na ústě. Oh shit. Já jsem mu do toho ještě! Jsem takový kokot, vole. OK. Měl bych přestat hulit, dámy a pánové. Měl bych přestat chlastat tu zasranou kofolu, protože mi to pravděpodobně totálně tupí smysly. OK, pojď. Pojď, ty čupko. OK. Jasu! Piču! Raději nic. Tohle nelze komentovat, dámy a pánové. Tohle už nelze komentovat. Tohle jde komentovat jedině slovy. Vyjebanej šurák. Já mu naběhnu do té rány, no to snad ne, dámy a pánové. To snad ne. Zabijte mě hned. Za tohle jako bych si zasloužil schořet v pekle jako Frisk nebo Chara, protože mi to... Oh shit. Tak bum. Bum ty zmrde. Tenhle boss nepatří zrovna k mým nejoblíbenějším, protože... Oh shit. Ježišmarja. Yes, ale mám 3 períčka. To by mohlo znamenat jedinou věc, že by tohle mohl dát, samozřejmě, když tohle tuhle fázi nepojebu. A my moc dobře víme, že ji pojebu, takže... Já jsem to říkal, že ji pojebu. Já jsem to kurva úplně říkal, vole. Nejlepší je vlastně na tohle vose jít ve chvíli, kdy on se hýbe, nebo kdy on se nehýbe a prostě dělá ten svůj boss útok. Jo, tenhle přesně myslím. Nejlepší je na něho s těma special útokama jít, když on se jakoby takhle nehýbe, protože... PAK HROZÍ! Dobře. Nic, jako bych nic neřekl, kurvo. Yes. Ty vole, kam já to kurva střílím? Tak dobrý, teď se musím koncentrovat, dámy a pánové. Tady u tohohle bose je nejdůležitější koncentrace. Tak a pojď ty kurva. Oh shit! Já jsem nekoncentroval, dámy a pánové. Já říkám, tenhle boss stojí za hovno. Takže v některých ohledech tenhle boss... Tenhle boss je jeden z těch víc jednoduchých, protože v podstatě má docela basic útoky a nemusíte nic tak extrémního dělat, ale je kurva náročný. Prostě odhadnout si to, kam on do prdele vyskočí. Oh shit, no dobrý, tohle jsem ještě tak nějak ustál, no dobře, tohle ustál. Ty pičo, já myslel, že vyskočíš ty zmrde. Yes. Zasraní! Kam to střílíš? Dobře, nic. Já jako bych nic neřekl, dámy a pánové. Já budu dělat.
zkoušenou u téhle hry. Ty vole. Já k tomuhle nemám žádný komentář, dámy a pánové, protože tohle tomu stačí jenom nálepčička, vole. Oh shit! Jako vážně? Dobře, dám vám tomu poslední dva pokusy a pak s tím seknu. Protože pro tuhle epizodu už to bude asi pravděpodobně vše. Tak. Ty vole! To si háš. No to mi opíchejte do nohy. Oh shit. Pojď. Tak pojď ty zmrdě. Ty borůvková kurvo. Tady by se dokonale hodil a schopnost roundabout, protože... Ty vole! Já mu tam ještě naběhnu jak píčus. Já mám vlastně tu smoke bombu, že jo? Já mám smoke bombu! Tyhle se můžu přece zrychlit, ty kreténe. Ale jo, ty si to prostě neuvědomíš a musíš tam prostě skákat jak ten největší čorák! Okej. No tak pojď. Ty jo, doufám, že jsem mu dal přímák, ale... Okej, mám dvě perička. To je aspoň... To je docela slušný. Ty vole, já tak nevím. Proč mi přijde, že on ty... Dobře. Tyhle ty dva zrovna ne. Yes! Hej lidi, tak tohle bylo na dílku mýho čuráka, ten skok, co teďko udělal. Cože? Tohle bude na dílku mýho čuráka, vážně. No tak pojď. Tak pojď! Tak už tu kurvu knockoutuji. Yes! Dámy a pánové, dali jsme právě tady tohohle borůvkovýho, a.k.a. náhrobkovýho hajzla, který si na mě tady bude dovolovat, vole. Ty si, vole, budeš dovolovat na mistra Cupheada, teda na mistra Cupheadu na český scéně, vole. Tak určitě. Tak to si nasher, protože já jsem tady nejvyšší mistr Cupheada na český scéně, dobře? OK, to možná trošičku přeháním, ale i tak. Takže dámy a pánové, tohle by bylo pro dnešní díl. Cupheada úplně všecko, já doufám, že jste si tuhle hru užili, já doufám, že jste si užili mé výkřiky bolesti, když jsem to tady projížděl totálně, což mě připomíná, že jsem pravděpodobně mohl asi zapnout webkameru, aby se to viděli, ale to je teď úplně vedlejší, takže dáme vánové, tohle bychom měli. V příští epizodě se podíváme do mauzolea na Hildu LKA Fetka, prostě na létající Fetku, jak tomu říkal Mikin. A by the way, nekopíruju Mikina, ale prostě tuhle hru jsem měl v plánu točit už když vyšla, jenom nebo prostě když jsem ji měl, nebo když jsem si ji kreknul, teda chci říct, koupil samozřejmě ze Steamu, že jo, samozřejmě jsem si ji koupil, nestáhl jsem si ji samozřejmě, jo, máte pravdu, stáhl jsem si ji z Oceanic Games, ale to nevadí vůbec. Každopádně já vám děkuju za zhlédnutí, pokud se vám tady video líbilo, pokud chcete víc Cupheada, dejte like, pokud ne, tak víte, co máte dělat. A víte, kam máte jít hlavně? Hehe, natočte nějaký super, nebo... Co jsem to kurva řekl? Napište nějaký superový komentář.
já se na vás budu loučit do další epizody a do té doby. Peace out!